foaje divadla Disk. Panoptikum vzpomínek na společná představení. Koulení Disku znamená pro poslední ročník studentů DAMU loučení se školou. Nasadil si ten svůj revoluční výraz a mluvil v epigramech. Holky si mohly na jeho lýtka oči vykoukat a lidi se zastavovali a šeptem opakovali, co řekla. Na čeště čekáš, ztratíš výhodu útoku. O čem mluvíš? Ležá. Dneska Čech měl trému, je poslední bývalý výsad. Absolventské představení Dantonova smrt. Takové ozdobky už nepotřebujeme, vymažeme ji. Kamil. Největší zážitek, já jich mám víc totiž, ale tak jako mezi ty největší patří samozřejmě ten revoluční duch, který po tom 17. listopadu na naší škole byl cítit skoro v každý klice, v každých dveřích. To najednou ta škola ožila obrovským duchem školy, že jsme se všichni znali, což nikdy nebylo, všichni jsme spolu mluvili, kamarádili, byli jsme napojení hrozně moc na sebe. A to už se asi nikdy nestane, myslím, na té škole. Mám takový pocit z toho, že vlastně po revoluci už to zase opadlo. Že už se zase všichni uzavřeli do svých ročníků, do svých schránek a nikdo se nechce otevřít. Vyzýváme všechny tajné nepřátele tyranie, kteří v Evropě a po celé zeměkouli skrývají pod šaty brutovu dýku, aby s námi sdíleli tento vznešený okamžik. Alonso de la Patrie. Le jour de gloire est arrivé. Contre nous est la tyrannie. L'étendard sans gloire élevé. L'étendard sans gloire élevé. Pánové, chci přijít na stůl jako první. Je to klasická římská hostina. Každý uléváme trochu krve na počest bohů. Bohem, Antone. Skutku nejvyšší čas. Stávkový výbor přebírá cenu Mladého světa. Bílá vrána bývala udělována za mimořádný tvůrčí čin mladých umělců. Studenti DAMU ji obdrželi za odvahu, s jakou se postavili k událostem 17. listopadu. Sepsali studentské požadavky a jako první s nimi veřejně vystoupili. Když jsem mluvil před 30 tisíci lidma u Československé televize, to bylo v době generální stávky a to byl opravdu hrozně silný pocit. Já jsem začal mluvit velmi potichu a na mě začali křičet, ať mluvím nahlas, že mě není slyšet. A jak člověk přidal, tak se dostal do takového zvláštního tranzu, do takového víru a já jsem se málem utrhl u toho mikrofonu. To bylo takové napojení zvláštní té energie těch 30 tisíc lidí na vás, že se člověk skoro vznášel. To bylo takový zvláštní. Vrátnice DAMU, první týden revoluce. No Mario, no to nemůžeš přeci, ne? No tak víte, mi projde každý, prosím tě. To znám, ne? No znáš, tě. A to by bylo, já nevím, Esteba. Ty jo. No proč ne? Oh, hele, jsou nějak
ti volný výjezdy, jedu na Kladno. To víš, Prahu máme zmáklou, ještě se musíme podívat na ostatní dělnictvo. Jo, výjezdy dělá, kdo to dělá, Kalina, a je tam ta Vanda, Hybnerová. Jsi to pochopil, viď? Ne! Ven! A znova! Nazdar, tebe znám! Nazdar. Co? V občanku. Jo. Ale podívej se. My jsme trošku v Bruselu teďko, jo. Potřebovali bychom nějaký prašky, dám jako prašule. Jinak já jsem z Báně. Tedy myslím jako z Bánský. Já ti dám z Báně, a co je to lesto? Váš ty fízlej den, ale já vím, co ty bys chtěl. Ty bys chtěl číslo konta, viď? 7, 8, 9, 6, 2, 3. A nějaký jména, viď? Taky bys chtěl. Vaše Klemenc, viď? A ty lesty, Pavel Agner, viď? A kde je kasa, viď? Na 29, ale to víš, že jo? Ze mě tak něco asi vydřeš, viď? To víš, že jo? Na mě si nepřijde, že jo? Z těch zvů, rozumíš? Na zakluci, já jdu nahoru, jo? Teď vlastně na koulení jsem zažil taky něco krásného. A to byla radost, kterou jsem mohl rozdávat lidem najednou. Že jsem se dokázal oprostit od toho, částečně od takového toho oficialismu. A dokázal jsem se uvolnit a nemyslet na nějaký vážné věci, ale zkusit bavit lidi. A taky ten pocit štěstí se tam najednou projevil, že bych to divadlo asi chtěl dělat. Nechceš angažmá? Ale tak to léto jsme se nedomluvili. Nebyl v ní kámoš, ne? To potřebuji. Chce péčko. Kolik máš? Nanou. Tak to bych tady měl buriany. Počkej. Umíš zpívat? Umím. Pak tady mám Karlín. Ale ten je dražší. Kolik? Banán. To nemám. Ale kluci, já nechci něco velkého. Mně stačí malý, třeba činoherák, zábradlí. Na kvalitě nezáleží. Rituál koulení disku je neměnný. Nastupující ročník bude ale studovat v úplně jiné škole. No, to uplatnění je hodně těžký problém teď pro nás, pro všechny. Ze 17 lidí z ročníku se dostalo do angažmá 5 před koulením. Po koulení dostali nabídku mý dva kamarádi, Kamil Halbich a Mário Kubec, do divadla SK Neumanna, kde podepsali už smlouvu. Zbytek lidí tedy vlastně je v takovém očekávání libosti ředitelů a času budoucího. Právo poslední věty na scéně disku. Rád poprosil ty lidi, kterých se to týká, aby si ročníků, který přijdou po nás, všímali trochu víc, než si všímali nás. Poděkovat všem domákům za to, co jsme prožili a aby jsme se takhle šťastní viděli vždycky a aby se už nevrátilo nikdy to, co tady bylo předtím.